skutečně britská královna Alžběta II. Zemřela. Queen Elizabeth II has died. Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. Buckinghamský palác právě oznámil, že její veličenstvo královna Alžběta II. Zemřela. Úmrtí královny Alžběty II. Bylo pravděpodobně nejvíce šokující zprávou minulého roku a málo které úmrtí vyvolalo po celém světě tolik soucitu jako úmrtí královny. Přestože je vše o jejím pohřbu a době po smrti dobře známo, o přesných okolnostech ví pouze málo kdo. A málo kdo ví, jak probíhaly královniny poslední hodiny. Co se dělo za zmy paláce, když byl její osud spečetěn? Vydejte se se mnou na cestu, která vám přiblíží poslední dny a poslední hodiny života královny Alžběty. V roce 2022 čekala královnu Alžbětu významná událost, neboť se blížilo její 70. jubileum. Tento rok však nezačal zrovna pozitivně. V únoru vážně onemocněla kvé horečkou, což vzhledem k jejímu pokročilému věku představovalo značné riziko. Aby toho nebylo málo, stále hluboce truchlila nad ztrátou svého milovaného manžela, prince Filipa, který zemřel v červnu 2021 po neuvěřitelných 73 letech manželství. S přibývajícími měsíci se stále více projevovaly královniny zdravotní potíže, které vedly ke zrušení několika důležitých veřejných vystoupení. I když se jí v létě při slavnostním otevření hospice podařilo projevit náznak štěstí, její fyzická slabost byla patrná. K dojemnému okamžiku došlo během zahajovacího projevu na novém zasedání britského parlamentu, kdy poprvé po 60 letech nemohla přednést projev. V průběhu roku se objevovaly spekulace o jejím zdravotním stavu, přičemž někteří tvrdili, že bojuje s chronickým onemocněním. Ačkoliv taková tvrzení nebyla dokázána, bylo nepopiratelné, že královna musela v tomto období čelit mnoha výzvám. I navzdory tomu však v červnu 2022 oslavila své jubileum, což svědčí o její odolnosti a oddanosti svým povinnostem. Dokonce si zahrála v krátkém filmu, věnovaném jejímu odkazu po boku oblíbeného medvídka Paddingtona. Převládal však názor, že se její vláda chýlí ke konci. Zdálo se, že jí dostihla daň celoroční útrapy a národ se připravoval na nevyhnutelné. Nicméně královnino odhodlání plnit své povinnosti a neochvějená podpora jejího lidu jí pomohly vytrvat po celou dobu její vlády. Královna řídila britskou monarchii s grácií a důstojností a vysloužila si všeobecný obdiv. Její oddanost své roli, a to i v těžkých dobách, jí přinesla respekt po celém světě. S blížícím se koncem roku se pozornost lidí přesunula k nevyhnutelnému nástupnictví. Ačkoliv dědictví bude pokračovat prostřednictvím její rodiny, její pozoruhodná cesta nejdéle vládnoucí britské panovnice se blížila ke svému konci. Národ svorně vzdal hold jejímu slavnému panování a vyjádřil hlubokou vděčnost za přínos, který během svého působení učinila. YouTube mi řekl, že právě i vy a spousta z vás, co mě sledujete, nemáte u mě odběr. A tím o hodně přicházíte. Budu rád, když mě podpoříte odběrem, tak nepřijdete o to nejzajímavější z celého internetu. 6. září 2022. Pouhé dva dny před smrtí milované anglické královny se odehrála významná událost. Navzdory svému chatrnému zdraví, královna Alžběta pro svou zemi vykonala nesmírně důležitou věc. Odvolala tehdejšího premiéra Spojeného království Borise Johnsona a jeho nástupkyně jmenovala Liz Truss. Toto setkání s Liz Truss však bylo posledním veřejným vystoupením královny. O to zajímavější bylo, že k němu nedošlo v důvěrně známých prostorách Buckinghamského paláce, ale na jejím oblíbeném zámku Balmoral ve Skotsku, kam se uchýlila před svým odchodem. Během pobytu se o ní staral tým lékařů, který jí zajišťoval pohodlí a blaho. Fotografie z těchto dojemných dnů poskytuje pohled na 96-letou královnu, která ve slunečních brýlích a v kabátu sedí na křesle a mírně se usmívá. Před kamerami z ní vyzařovala auru živosti. Pouze mírně tmavší zbarvení na pravé ruce naznačovalo problémy, kterým v tomto období čelila.
Královnino rozhodnutí přijmout Liz Truss v jejím skotském útočišti vyvolalo spekulace mezi veřejností a médií. Co vedlo k této netradiční volbě? Někteří se domnívali, že klidné prostředí zámku Balmoral s krásnou krajinou posloužilo jako ideální kulisa pro předání moci. Jiní se domnívali, že v královnině rozhodnutí hrála její hluboká náklonnost ke Skotsku. Po královnině Skonu národ truchl nad ztrátou milované panovnice a vzpomínal na její bezkonkurenční vládu, která trvala více než 6 desetiletí. Nová premiérka Liz Truss se ujala své role a vedla zemi v době kolektivního smutku a vzpomínání. Když svět obletěly snímky a videa z posledních oficiálních dní s královnou, jen málo kdo tušil, že během pouhých 2 dnů dojde k významné změně. Nově jmenované premiérce byl 8. září přesně v poledne během jejího projevu nenápadně předán vzkaz. Ta se ihned uvědomila závažnost jeho obsahu a okamžitě opustila dolní sněmovnu bez jakéhokoliv vysvětlení. Veřejnost nevěděla, že dopis obsahoval šokující zprávu. Situace byla natolik závažná, že premiérka musela přijmout rychlá a tajná opatření a shromáždit klíčové poradce a odborníky, kteří se měli zabývat rozvíjející se krizí. Zatímco se fámy a spekulace šířily, média se snažila zjistit příčinu náhlého odchodu premiérky. Byl to okamžik, který se navždy zapsal do historie a navždy změnil běh budoucnosti národa. V 12:30 odpoledne vydal Královský dům oficiální prohlášení, v němž vyjádřil vážné obavy o královnino zdraví. To vyvolalo v celém národě všeobecné znepokojení. Také premiérka na Twitteru vyjádřila své obavy, čímž ještě více zvýšila zájem veřejnosti. Na zámku Balmoral se odehrál zajímavý zvrat událostí a všichni si kladli otázku, co přesně se stalo. Jak se objevovaly další podrobnosti, vyšlo najevo, že se velmi zhoršil královnin zdravotní stav. Přitom se ještě předchozího večera účastnila slavnostní večeře a vtipkovala se známými. Během několika minut po půlnoci se však situace dramaticky změnila. Královna byla okamžitě převezena na lékařskou stanici a tým vysoce kvalifikovaných odborníků po celou noc pečlivě monitoroval všechny její životní funkce. Navzdory jejich soustředěnému úsilí začala saturace kyslíkem klesat. Jak se tato zpráva rychle šířila, tak celé Spojené království zatajilo dech a s úzkostí doufalo v pozitivní výsledek. Postupně se ke královniným nejbližším příbuzným dostávaly žádosti ke shromáždění ve Skotsku. Do Skotska odcestoval i princ Harry, který se zrovna účastnil charitativní akce v Londýně. Než ale všichni dorazili, bylo již pozdě. Navzdory chladnému a deštivému dni se před Buckinghamským palácem shromažďovalo stále více lidí. Ačkoliv někteří věřili v uzdravení královny, mnozí si uvědomovali nevyhnutelnou pravdu, že se brzy rozloučí se svou milovanou královnou. Když se blížilo ke 3 hodině odpolední, královnin zdravotní stav dosáhl kritického stádia. Navzdory náročnému 12-hodinovému boji byla královna pozoruhodně klidná. Přesně ve 3 hodiny odpoledne její srdce naposledy zatlouklo. Oficiální příčina smrti uvedená v jejím úmrtním listu byla připsána stáří, což naznačuje, že její odchod nebyl důsledkem závažné nemoci. Tento dojemný okamžik nám připomíná přirozený koloběh života, kdy každý úder srdce znamená plnutí času a zanechává za sebou odkaz drahých vzpomínek. Přesně v 16:30 přijala premiérka jako první osoba mimo hrad zprávu o královině Skonu. O 2 hodiny později to oznámila i královská rodina. U Alžbětina lůžka stál v době Skonu princ Charles v doprovodu několika blízkých členů její rodiny. Její vnuci Harry a William bohužel do Skotska nedorazili včas, aby se svou babičkou rozloučili. Po tomto dojemném sdělení Buckinghamský palác okamžitě spustil vlajky na půl žerdi, čímž dal najevo hluboký zármutek národa. V očích bezpočtu lidí vyhrkly slzy, a to dokonce i v oblacích, kde se posádka letadla dozvěděla o úmrtí královny. Dokonce i britský parlament byl po zprávě o královnině smrti zcela zaskočen a nemohl pokračovat v jednání. Po celém světě byla televizní vysílání věnována právě této události. Konal se pohřební průvod, který doprovázel její rakev do Westminsterského paláce,
historického sídla anglického parlamentu. Tam ležela několik dní a britský lid jí tak mohl vzdát poslední poctu. Tato dojemná událost se setkala s ohromným ohlasem. Rozloučit se s ní přišlo až 250 tisíc lidí. 19. září se na počest královny konal velkolepý státní pohřeb. Smutečního obřadu se zúčastnili hodnostáři a hosté z celého světa, což svědčí o globálním dopadu její vlády. Obřadem byl oslaven její pozoruhodný život a trvalý odkaz, který sahá daleko za hranice jejího království. I během těchto událostí byla královnina rakev nesena v důstojném průvodu přes některá z nejvýznamnějších londýnských míst. Tato cesta symbolizovala trvalé spojení královny se srdcem národa. S královniným odchodem jakoby skončila celá jedna éra a v srdcích Britů zůstala prázdnota. Jejím nástupcem se stal syn Charles, u něž se s napětím sleduje, jak bude zachovávat tradice své slavné matky. Čím se však královna Alžběta proslavila, kromě své role v královské rodině? Narodila se 21. dubna 1926 jako princezna Alžběta Alexandra Marie. Jelikož však byla poměrně daleko v linii královského nástupnictví, tak zůstala z velké části mimo pozornost veřejnosti. To se však dramaticky změnilo v roce 1936, kdy zemřel její dědeček, král Jiří V. a její strýc Eduard VII. Abdikoval. Tento nečekaný sled událostí vedl během několika měsíců k nástupu jejího otce na trůn jako krále Jiřího VI., čím se princezna Alžběta stala následnicí trůnu. V mládí se aktivně zapojila do služeb státu, zejména v těžkých dobách druhé světové války. Díky její oddanosti službě vlasti se jí ještě více veřejnost oblíbila. V roce 1947 se princezna Alžběta provdala za poručíka Filipa Mountbattena, který pocházel z řecké a dánské královské rodiny. Velkolepý obřad se konal ve Westminsterském opatství za pozoruhodné účasti přibližně 2000 hostů, což ještě více umocnilo význam jejich svazku. Po celý svůj život se princezna věnovala svým povinnostem. Její příběh je plný mimořádných okamžiků, které ukazují její houževnatost a oddanost národu a lidem. O 5 let později se Alžbětin život náhle změnil, když ve Spojeném království zemřel král Jiří. Před svým lidem učinila slavnostní prohlášení, v němž vyjádřila svou oddanost službě jim i královské rodině. Ve věku 25 let tak nastoupila na britský trůn. Korunovat se královny byla velkolepou podívanou a shodou okolností se jednalo o vůbec první celosvětový televizní přenos takové události. Během prvních let své vlády začala spolu se svým manželem Vévodou z Edinburgh budovat rozrůstající se rodinu. Jejich prvorozený syn Charles se ujal role prince z Walesu a následníka trůnu. Po něm následovala královská princezna Anna, princ Andrew, Vévoda z Yorku a princ Edward, hrabě z Wessexu. Kromě mateřských povinností se královna věnovala i roli moderní panovnice a po několik desetiletí pilně udržovala nabitý veřejný program. Její kontakty se světovými představiteli se rozšířily jak doma, tak v zahraničí, jelikož podnikala rozsáhlé cesty. Jedna z významných návštěv v roce 2007 zavedla do Spojených států, tedy v době prezidentství Bushe. Při této příležitosti vyjádřila radost posilování trvalého přátelství mezi Spojenými státy a Spojeným královstvím. Zároveň zdůraznila, že je důležité vytvářet společně prosperující, bezpečnější a svobodnější svět. Královna byla také patronkou více než 600 organizací a charit, od péče o děti až po ochranu životního prostředí. Přestože se snažila zachovat soukromí pro svou rodinu, došlo k několika událostem, které přitáhly značnou pozornost veřejnosti. V roce 1983 například vnikl do Buckinghamského paláce muž a potkal královnu v její ložnici. V roce 1992 došlo k řadě bulvárních skandálů, které odhalily napětí mezi princem Charlesem a princeznou Dianou. Jakoby to nestačilo, v listopadu téhož roku došlo k tragédii, kdy požár spustošil historické části Windsorského hradu. Královna v reflexi těchto událostí označila rok 1992 za skutečně náročný.
Královna ale zůstala během těchto výzech vyrovnaná a s odhodláním a silou pokračovala ve svých královských povinnostech. Zprávy o královniných sporných vztazích s princeznou Dianou však přetrvávaly. Nakonec manželství Charlesa a Diany skončilo v roce 1996 po narození jejich dvou synů, prince Williama a prince Harryho. O rok později Diana tragicky zahynula při autonehodě v Paříži, což šokovalo celý svět. V tomto náročném období královna čelila kritice, že své prohlášení k tragédii odložila o týden. Navíc neschvalovala Charlesův vztah s Camillou Parker. Když se však Charles a Camilla v roce 2005 vzali, uspořádala pro ně na hradě Windsor recepci, čímž prokázala svou oddanost rodině a tradicím. Po těchto těžkých časech královna začala opět získávat na popularitě, a to i na mezinárodní úrovni. Kromě své role v královské rodině se proslavila také módou, zejména barevnými obleky a klobouky a láskou ke psům, zejména k plemenu Welshkorgi Pembroke. V roce 2012 oslavila Velká Británie královnino 60leté panování velkolepým diamantovým jubilem. Při této příležitosti se konaly slavnostní obřady, koncerty a velkolepá námořní přehlídka, které se zúčastnilo více než 1000 plavidel. V září 2015 bylo dosaženo významného milníku v britské historii, když královna Alžběta oficiálně překonala svou praprababičku, královnu Viktorii, a stala se nejdéle vládnoucí monarchou. Po celou dobu jejího panování si svatby jejich vnuků prince Williama v roce 2011 a prince Harryho v roce 2018 získaly pozornosti celého světa a posílily popularitu královské rodiny. Koncem roku 2016 však Buckinghamský palác prozradil, že královna omezí svá veřejná vystoupení a závazky vůči charitativní činnosti. Jeden z pozoruhodných momentů její vlády nastal téhož roku během jejího vánočního poselství, když celého srdce pozbudila svůj lid k přijetí dobra a laskavosti. Svými moudrými slovy připomněla světu, že mnoha malých laskavých činů může mít velký význam pro utváření lepší společnosti a řešení náročných globálních problémů. Musela se také vyrovnat s obtížnými rodinnými záležitostmi, zejména když se princ Harry a jeho manželka Meghan rozhodli odstoupit od svých královských povinností. Ti uvedli, že se rozhodli hledat soukromnější život v Kalifornii. To pro Alžbětu nepochybně představovalo výzvu, neboť musela najít rovnováhu mezi očekáváním veřejnosti a respektováním přání své rodiny. V dubnu 2021 jí navíc zemřel její milovaný manžel, se kterým byla téměř 75 let. Zármutek, který prožívala, sdílel celý národ. I přesto si královna zachovala smysl pro povinnost a nadále plnila své královské povinnosti. Když se v roce 2022 blížilo významné platinové jubileum jejího pozoruhodného 70letého panování, královna se potýkala s určitými zdravotními problémy. To vedlo k výraznému poklesu její aktivity. Musela vynechat některé významné jubilejní akce a potýkala se s pohybovými obtížemi. Královnina vláda se vyznačovala vytrvalou oddaností svému lidu, přijímáním změn a zároveň zachováním tradic. Královna Alžběta zanechala ve světě nesmazatelnou stopu. Který moment z královnina života vás nejvíce zaujal? Napište mi svou odpověď do komentáře pod tohle video. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.